lítosti zastavte. Počkejte chvíli. Mohu vás něco poprosit ti. Potřeba bych se jich na něco zeptat. Vím, že pod vaším vedením vždy říkají pravdu. Mohu tedy? Znám zde vzácné dublony. Vím, že stříbrňáky na vás neplatí. Zde odezdávám. Mohu tedy? Zeptám se tedy tebe. Slyšíš mě? Ano. Ty jsi mě zradil z důvodu, že tě navedl on? Ano. A ty jsi mě zradil, protože chtěl být nesmrtelný. Ano, můj pane. Zajímalo by mě. Já máš klíč od mé truhly. Ano, můj pane. Ten klíč je v tom měšci, že ano? Ano, můj pane. Já jsem si to myslel. A ty, šmejde, co by si z toho měl? Chtěl jsi mě zabít, aby se stal nesmrtelným a mě v tom nechat? Myslel jsem si to. Řekněte vy ostatní. Řál jsem si hady na prsto. Nejsem si jistý, zda je nemám nechat odvést. Ale mám jiný nápad. Když ti nechám žít, tebe, kancléři, budeš mi do konce svého života věrně sloužit a v žádném případě ti nebudu muset platit za tvoji práci. Dobře si rozmyslit, co odpovíš. Dokonce každé ráno přijdeš a zaplatíš mi jeden stříbrný za to, že můžeš pro mě dělat ty. Nerozumím, pověz to znova a zřetelně. A ty, můj první důstojník, který se mě snažil s pourou zradit, snažil se mě zabít tady v Řešenu, ty mě budeš sloužit do konce tvých dnů a přísáš, že sám sebe zabiješ, kdybys měl jenom pomyšlení na to, že bys to mohl udělat mě. Ano, pane. Asi ne. Tak asi ne, pane. Bude to tak, že to bude ano, můj pane. Odteď vždy, když se ho promluví. Dobře si rozmysli, co teď řekneš. Jo. Zopakuj mi to znovu. Ano. To znamená, že už ti nikdy nebudeš chtít okrást a že mě odevzdáš svůj pytlík, který mě klíč od mé vzácné truhly. Ano. Hned jak tě oživí. Ano. Bez toho asi to řekne. Ano. Děkuji. To jsem chtěl slyšet. Vzácné bytosti. Je nějaká možnost. Tyto hříšné duše, tyto zlé piráty, který je chtěli podvíct, je koupit. Samozřejmě. Myslel jsem.
prosím, odejděte. A myslete na to, co jsem řekl. Jakmile poruší své přísahy, okamžitě zemřou.